Takže v podstatě z těch nejrychlejších je tu opravdu jasným favoritem Jake Hayward. Třetí zprava. Takže uvidíme. Ještě jednou Piro, Rumunsko, Palí, Ukrajina, Hayward, Velká Británie a Severní Irsko. Osobní rekord 3:46:50. Daleko, daleko nejrychlejší čas ze všech. Francouzi Proust a Nasi, Němec Schmidt, Švýcar Rusu Suruka, Ir Oudonoven, Španěl Herreros, Řek Miliaras, Ir Crowley a Španěl Laroy. Tak Němec nakonec tím pokusem, který jsme viděli, 71:46, postoupil do finálové osmičky. Posunul se tam i Teuraj Tupája z Francie, po 62:48 dal 67:47 a je pátý. Takže vypadává Finn Narvi, jeho krajan Aho Hauta, Brit Bainbridge a Rumun Grigore. Tak a je tady čtvrtka za 72 vteřiny, není to žádné tempo. Ti, co vypadli, Narvi měl v oštěpu 66-71 a o 3 cm ho vyřadil Šimon Sadovský z Polska. Ten postoupil do osmičky za 66-74. Hauta Aho 66-40, takže dva Finové jsou ze hry. Bainbridge z Británie 66-31 a Rumun Grigore dva nepovedené pokusy a třetí jen 50-12. Šestistovka za minutu 42 vteřiny. Žádný kalup se nekoná. Sedmistovka na místo topkách za rovné dvě minuty. Opravdu to bude taktický závod. A nebo se může stát, že Jake Hayward, který by měl mít v turnistře pomyslnou maršálskou hůl, to v některé fázi závodu rozběhne, uteče ostatním. Teď osmistovka za 2:19. Na mých stopkách pochopitelně, takže to může mít nějakou odchylku. Na vedoucí pozici Jutvali Biro. To je rumunský borec. Jako jediný má zaběhnuto nad 4 minuty. 4 minuty a 95 setin vteřiny. To samo o sobě svědčí, v jakém tempu se běží. No a teď uvidíme. Kilometr za 2:51. A začíná se to rozbíhat. A velká strkačka před posledním kolem. Veliká strkačka. Francouz Nasi si tam dělal prostor. A už je v popředí Brit Jake Hayward. Brit si drží první pozici. Ale je to tam hodně natěsno. 12stovka za 3:17,5. 3:20.79, tak teď to tam zastavili konečně. 3:20.79 byla ta 12stovka. To znamená, že to bude stěží těsně po 3:50. 200 metrů do cíle nastupuje španělský reprezentant Enrique Herreros, ale už zase odpadl na čtvrté místo. Takže Jake Hayward na první pozici, na druhém místě běží Pierre Proust, Francouz. Hayward si běží pro titul, Proust místo druhé a Španěl Herreros je na třetí pozici. Takhle dopadla celá 15stovka. Jake Hayward 4 minuty a 64 setiny vteřiny se tam objevil neoficiální čas. Pierre Proust z Francie na druhém místě a Španěl Enrique Herreros na místě třetím. A už to tam je potvrzeno, 4:00:64, tak to je nejpomalejší 15stovka, kterou jsme kdy v mužském provedení na Eurosportu měli možnost vidět. Ale byl to taktický závod, to jsme viděli.
Jake Hayward, zlatá medaile pro Británii, Pierre Proust, stříbro pro Francii, Enrique Herreros, bronz pro Španělsko. Tak se podívejme, co to bude znamenat v těch medailových ziscích. Pro Velkou Británii je to druhé zlato, pro Francii tahle stříbrná medaile je druhá v pořadí a mají ještě jeden bronz, ale stále ještě nemají zlato. A Španělsko má bronzovou medaili s pořadovým číslem 2, ale mají ještě jedno stříbro. Tak, to jsou výsledky 1500 a teď se podívejme, kromě toho, že se díváme na vítězného Jakea Haywarda, který potvrdil v tomhle takticky běžném závodě svou prioritu a to, že v letošní